Ahoj, vítám vás u nejlepších knih za Duben a rovnou se do těch knížek pustíme, protože Duben byl výjimečně plodný na skvělé knížky. E, jako první začnu knihou Dědina od Petry Dvořákové, české spisovatelky. O této knížce už jste slyšeli v našem vlogu. E, tam jsem tu knihu ještě neměla přečtenou, teď už ji přečtenou mám a mohu s klidným svědomím říct, že tohle je, hm, možná se dělí o první místo s knihou sítě, pokud bychom měli ukázat na, teda dle mého názoru, nejlepší texty Petry Dvořákové. Ta knížka je napsaná takovým zvláštním nářečím. Autorka pochází z Vysočiny a snaží se vlastně tady zreprodukovat svým hrdinům tu řeč. Jsou to různé fragmenty ze života jednotlivých postav. Postav, které žijí na dědině, na Vysočině. Ty postavy si můžete prohlédnout, respektive jejich obydlí na mapě, která je pod přebalem knihy. A já si myslím, že Petře Dvořákové se velmi dobře podařilo. Zaznamenat jak ten jazyk, tak i vůbec život na vesnici, na české vesnici, který je docela typický. Dostáváme se tady do myslí postav, které žijou takový v uvozovkách obyčejný, prostý život, kdy třeba je půl roku na pracáku a půl roku dělá. Postava řezníka někde na černo a vede takový obyčejný život. Má děti, má nějaký domeček a přemýšlí jenom nad tím, že by chtěl mít klid a že by vlastně neměl nic moc ve svém životě zbabrat, což se bohužel nedaří. Jak jsem říkala, je to takové zaznamenání různých okamžiků a myšlenek v hlavách postav a zároveň tady hodně vzpomínají na. Minulý režim a je to velmi velmi zajímavé. Další knihou, kterou tady mám a které věřím, že jste se všichni také všimli, je Sobí, Sobí hora od Karin Beckové. Toto je v žánru Suomikuma, což je finské podivno. Paradoxně, autorka pochází ze Švédska a píše švédsky a anglicky. Tato kniha vyšla vlastně takhle, mám pocit, že dokonce poprvé v takovémto podání, protože se jedná o nové povídky a zároveň povídky, které už autorka publikovala v jiné knize, takže vlastně je to takový unikát. Uh, Mísí se tady fantaskno, magično, magický realizmus uh, a taky bych řekla, že to je docela výrazný v surrealismu. Uh, ta kniha je, vlastně začíná první povídkou, která se jmenuje Beatrice a ta je strašně moc dobrá. Je to jedna z nejlepších povídek vůbec v tomto žánru, které jsem četla. Ty další už tak moc dobré nejsou, ale jsou zajímavé. Uh, Mnohdy je to napsáno stylem uh, takovým, kdy uh, se dostáváme do nějakého klíčového momentu, do nějakého momentu zvratu, který je nějakým způsobem temný a magický. A e, autorka tam vlastně jenom opisuje to, jak k tomu momentu došlo. E, jsou to povídky krátké na několik stránek a doporučuji se vám to určitě přečíst, pokud se vám líbily tvrdohlavá stvoření e, nebo lesní lišky. anebo také e, magický průvod se městem pod pahorkem. To by bylo, aby tady chyběla nějaká odejonka. E, tentokrát tady mám knihu COP nebo ve slovenštině vrkoč, což mi přijde fakt velmi roztomilý. Autorkou této knihy je francouzská Leticia Colombany. A tato kniha zaznamenává osudy tří žen, z nichž každá je vlastně v úplně jiném světě. Jedna žije na Sicílii v Itálii, druhá žije v Montrealu a třetí žije úplně na spodině mimo společnost v Indii. A každá žije úplně jinak, ale zároveň se setkávají vlastně v určitém momentu zvratu svého života, kdy se rozhodnou, že ten život, který žijí, že chtějí trochu změnit. Například je tady postava Samity, což je žena, která už svým původem a tím, že vlastně je vlastně dcerou své matky, tak její život spočívá v tom, že sbírá do koše lidské víkale celý život, každý den, a rozhodne se, že přestože je na úplném okraji společnosti, tak pro svou dceru chce jiný život, a rozhodne se jednoho rána, že prostě jí zaplete cop, oblečejí hezčí oblečení a pošle jí do školy, aby se naučila číst a psát. Pak je tady postava ženy ze Sicílie, která je v určitý moment donucena vlastně. Převzít po svém otci firmu a zabránit tomu, aby ta firma, která byla léta a generace budovaná, tak aby nezanikla. A zároveň tady máme podstavu třetí sáry, která je rozvedenou úspěšnou právničkou, ale vlastně také není tak úplně šťastná. Je to velmi eh, sofistikovaně vyprávěné, je to opravdu velmi čtivé. Zároveň a je to jedna z nejzajímavějších odeonek za poslední dobu. Pak, když budu pokračovat v knihách, které jsou minimálně vizuálně nejhezčí a zároveň o kterých jste asi nejvíce slyšeli, tak to bude Terapie s dílením od Ester a Josefiny. I tuto knihu už jsme vám představovali v našem vlogu. Vlastně jedná se o knižní vydání Instagramového projektu rozchodových věd, kdy si můžete v podstatě kdykoliv otevřít na jakékoliv stránce a pobavit se cynizmem života. A je to moc hezká knižka, která háže takový zajímavý prasát. Dále tu mám knihu, o které si myslím, že určitě spousta z vás se dozvěděla už, když vyšla v Americe, v zahraničí, protože to byl bestseller a zároveň má takovou velmi ikonickou a výraznou obálku, je to štěstí pro lidi. A tato kniha se tváří jako romantika, jako romance, že to bude jako o zamilování se a velký pěkný. Opak je trošičku pravdou, protože jedním z hrdinů této knihy je umělá inteligence. Je to vlastně jakýsi android, který se jmenuje Aiden a který byl lidmi vyšlechtěn, vytvořen, aby pomáhal lidem, ale v určitém momentu už je chytřejší, než oni si mysleli, a unikne na internet a může lidi sledovat, může ovlivňovat jeho, jejich životy a vlastně se baví tím, jak zasahuje do reality. Takže je to romantika, ale ne jen tak teda jaká. Je opravdu to verze pro 21. století a je to maliličko, maliličko děsivé. A pokud jste viděli třeba Black Mirror, tak si myslím, že určitá spojitost tady je. Takže taky doporučuji. Dále tu mám knihu Johana, která pochází z pera dokonce třech autorek. Aleny Šajnostové, Zuzany Dostálové a Pavly Horákové. Johana zaznamenává příběh jedné dívky, mladé ženy a poté ženy zralého věku, středního věku, Johany, která prochází třemi dekádami a oni ji každá jednou dekádou provázejí. Začínáme tady někdy před dobou sametové revoluce a dostáváme se pak až do 21. století. A zajímavé na této knize je nejenom to, jak zaznamenává vývoj té postavy, ale zároveň to pozadí historické, jak se mění společnost po revoluci, jak se měnily různé trendy a přístupy. Taky zajímavá kniha. No a nakonec jedna dětská kniha, u které si myslím, že si ji rozhodně koupí především dospělé. A to jsou příběhy na dobrou noc pro malé rebelky od autorského dua italských spisovatelek Eleny Favili a Francesky Cavallo. Na tuto knihu my jsme tady velmi bedlivě čekali, protože je to kniha takových feministických pohádek, příběhů o statečných, významných nebo jasných ženách historie, vlastně i současnosti, protože se tady setkáme nejenom třeba s Kateřinou Velikou, ale i s Michelle Obamou, a se spoustou umělkyň, válečnic, bojovnic, aktivistek a špionek. Tady například máme počítačovou větkyni, kterých tady taky není málo, je to hrozně hezké. Každou, každou ilustraci zhotovil jiný autor a na protější stránce si vždycky můžete přečíst stručný příběh té postavy, jak se vlastně dostala do dějin. Je to moc krásný a nejenom na dobrou noc. Toto byl náš dubnový výběr knížek, které určitě stojí za pozornost. Pokud nás nechcete minout v dalších videích, tak nezapomeňte odebírat náš kanál a pokud jste neviděli knihovlog, tak určitě se podívejte. A já se na vás budu těšit zase u dalších květnových nejlepších knih. Ahoj.